že tento svátek vznikl koncem 19. století jako vzdor proti útlaku a nespravedlnosti, jako odpor proti kapitalismu v té nejkrutější podobě. Dneska se to ovšem nepřipomíná. Dneska se hovoří spíše o tom, že na 1. máje budou pochodovat ulicemi neonacisté a dává se tomu ten pejorativní nádech. Ovšem útlak a nespravedlnost nezmizely ani po zavedení prvomájových oslav. Ty jsou stále zde, jenom v různých proměnách a obměnách. Dneska se to například projevuje až fanatickou nenávistí vůči všemu, co neladí s oficiálním postojem systému. Co je dneska vlastně ten systém? Kdo ho představuje? Chci připomenout, že před rokem 1989 nevládli komunisté sami, jak se mylně uvádí. Byli součástí Národní fronty, kde byla například Československá strana socialistická, jejím členem a obětavým funkcionářem byl například pan Paroubek. Dále tady byla Československá strana lidová, jejím členem a obětavým funkcionářem byl například pan Kalousek. To byl tehdejší systém. A společně také vládli komunisté z ČSSD, se kterou se raději po roce 1948 sloučili. V 50. letech minulého století se komunistický režim choval tyransky. Ovšem až z pohledu těch pozdějších generací, protože těm, kteří v té době žili, to tak nepřipadalo. Pod vlivem konce druhé světové války považovali politické procesy, tresty smrti, mnohaleté odsuzování dožalářů za něco, co bylo jakýmsi spravedlivým vyúčtováním se zrádci a kolaboranty. Potom, když nastoupily jiné generace, které přišly po těch dalších, tak teprve poté se změnil náhled na tu dobu, která tehdy byla. Předvoj nové doby musíte vždy hledat v té době staré. A já jsem přesvědčen, že dnešní doba a z pohledu politického a kulturního je už dobou starou. Projevuje se zejména tím, že je zde absolutní nedůvěra občanů vůči těm, kteří tady vládnou, vůči politickým stranám. Tato nedůvěra nakonec přerůstá až o obrovskou velkou nenávist vůči těm vládnoucím strukturám, které dnes v této zemi ovládají páky. Takže tato doba má již své za sebou. Tento režim je stejně křehký, jako byl například každý režim, který se zajistil pouze po hmotné stránce. Takový byl například režim po roce 1968, ten normalizační. Chléb a hry. To dávali vlastně tenkrát lidem, aby se lidé o politiku nezajímali. Nakonec to vyvrcholilo tím, že v 80. letech si už každý utahoval z vládnoucích soudruhů a těžili zcela mimo realitu. Bylo by velkou chybou, fatální chybou, kdybychom se současného systému báli. Kdo ho vlastně dneska představuje? Policie zde v ulicích? Hlasatelka TV Nova? Nebo snad ti pánové Paroubek a Kalousek, kteří mají s totalitním režimem bohaté zkušenosti? Lidom představuje. Jenom lidom představuje. Zpestření. Takže říkám, nebojme se tohoto současného systému. On už má totiž svůj 68. za sebou. Do ulic sice nevyjeli tanky jako tenkrát. Do ulic vyjeli vodní díla proti vlastním lidem. Četné demonstrace nacionalistů v roce 2008 a 2009 vyvolaly v řadách systému paniku a ten reagoval vysláním těžkooděnců, vodních děl, pendreků, obnovením politických procesů, kdy byli lidé zatýkáni a zavíráni jenom proto, že měli na svém těle jakýsi symbol, že drželi vlajku dělnické strany nebo jiným způsobem podle nich porušovali zákony. Samozřejmě byla to křeč a je to křeč současného systému, který se necítí být pevný, cítí se být ohrožen. Je to jednoznačný důkaz o tom, že jsme na správné cestě, že jdeme správnou cestou a nikdo nás v této chvíli už nemůže zastavit. Mohou nás zastrašovat, mohou po nás šlapat, ale jedno jisté, nacionalismus je v této zemi budoucností.